Vítejte u vaření s Jančou. Já jsem dneska byla v Kauflandu a v Kauflandu jsem narazila tady na ten přístroj, za který jsem velmi ráda. A do středy ho tam mají v akci za 210 korun. Mnozí ho už mají doma, já ho doma ještě neměla, mě doma chyběl. A vzhledem k tomu, že jsem ho tam viděla, já ho musím mít. To uznáte, že tohleto prostě ženský doma chybí. Je to výborná věc a spolu si to otevřeme a koukneme se na to, co jsem si to vlastně já koupila. Tady je napsáno strojek na výrobu těstovin, vyrobeno z chromové uhlíkové oceli a hliníku, tři různé válečky pro výrobu lazání nebo různých nudlí s otočným knoflíkem na nastavení 9 různých tlouštěk těsta. Takže je to pohon ruční klikou, což mě teda určitě nevadí, včetně šroubové svěrky na bezpečné upevnění ke kuchyňské pracovní desce nebo stolu. Je tady napsáno, že Kaufland se zaručuje za kvalitu, zatím si stojí spokojenost nebo vrácení peněz. Takže tady v tom jsou v Kauflandu seriózní a když se vám něco v Kauflandu porouchá, tak když to nemají na skladě nebo nemají to zboží už, tak vám vrátí peníze. Takže to spolu otevřeme. Chviličku strpení, já se do toho nemůžu dostat. A už to mám. Tak si to otevřeme. A mrkneme se teda, co tam všechno máme. Takže tady je návod vlastně na obsluhu, to, co k tomu je potřeba. Takže to si odložím. Pak to prozkoumám. Další věc, že se s tím musím naučit i pracovat. A myslím si, že to nebude pro mě zas tak náročné, těžké. A já s tím budu spokojená. Takže tady máme vlastně na ty různé velikosti těch nudlí. A v nejbližší době se budu snažit vlastně tady toho využít a udělat si domácí nudle, abych je nemusela krájet v ruce. Takže tady máme vlastně tu páku. Tady tím se to přišroubuje k desce a myslím si, že i ta manipulace s tím a složení není nic těžkého. Je to docela těžké, takže si myslím, že to bude i dlouho funkční u mě a myslím si, že to není zase nějaká špatná věc, kterou jsem si vlastně pořídila. Já si vyzkouším, co všechno na tom můžu udělat, kromě nudlí do polévky. A jestli něco podobného máte doma, nebo přímo tady ten strojek, tak mi napište, jestli jste s tím spokojeni. Já jsem tady za ten strojek dala 210 korun v Kauflandu, což si myslím, že je úplně skvělá cena, protože na internetu nebo v Orion prodejně je tento přístroj na nudle dost drahý. Nebo ne dost drahý, ale je mnohem dražší. Takhle bych se měla vyjádřit. Takže to by bylo asi k tomu, co já jsem si dneska pořídila. A jestli ještě budete mít tu možnost a budete tady to chtít, tak to mají v Kauflandu za 210 korun a akce by měla být do středy. Takže se mějte moc hezky a mějte se hlavně dobře. Děkuji za zhlédnutí videa.